Takže na pětku kategorie muži, Vsetín A, Ladislav Stupák a Modřice B, David Burian. Stupák Burian, kategorie muži, kurt číslo 5.
koukám. No my jsme tam ráno byli. Takže poprosím aktéry na kurt číslo 1 a to kategorie dorostu, Holice A, Dominik Veselý a Český Brod C, Erik Zavadský. Takže poprosím Dominika Veselého a Erika Zavadského na kurt číslo 1. Děkuji. Takže přátelé, poslední zápas ve skupinách kategorie muži jde na dvojku a je to Čakovice A, Milan Kučera a start Standa Klabík. Milan Kučera, Standa Klabík na kurt číslo 2, poslední utkání mužských skupin. Tak a už nás potom bude čekat poslední zápas rosereckého mistrovství ve skupinách, takže jakmile se hodí jeden kurt, takže poslední zápas do rosereckého mistrovství ve skupinách, kdykoliv se hodí kurt.
hráč Klabík na hřiště číslo 2. Poslední výzva. Lásko, hráč Klabík, hřiště číslo 2. A na hřišti číslo 1 chybí hráč Zavadský. Už to bylo hlášeno, prosím vás, hlídejte si to. Zavadský, hřiště číslo 1, hřiště číslo 2, Klabík. Budeme asi muset, pokud to nestihnete, udělat bohužel kontumaci. Takže poslední minuta. Takže na hřišti číslo 1 už máme kompletní, Zavadský už hraje. A na hřišti číslo 2 je to opravdu teď poslední výzva.